Ahoj, dneska se podíváme na to, jak si nainstalovat hvězdy do vaší stropnice. Jde to dělat na podstatě úplně jakémkoliv autě. Zároveň tak vám řeknu, kolik času to zabere, kolik mě to stálo a taky jestli to je náročné a nebo ne. Ale teďka tak už se vrhneme na video. Já jsem si vybral variantu, kde je 400 vláken a každý vlákno má 3 metry. A myslím si, že ten počet, tak jsem vybral správně. Určitě mi nepřijde, že by na té stropnici mělo být málo. Tady ta sada tak je vlastně dobrá v tom, že vy tam máte tři různé způsoby zapojení toho projektoru. Nejlehčí způsob tak je zapojení místo zapalovače do auta. Pak tam také máte adaptér, který můžete zapojit do klasické domácí zásuvky. Jako poslední varianta zapojení, tak tam jsou klasické drátky. Ty jsem právě využil já. Mimo jiné, tak je tento projektor dobrý v tom, že každá hvězdava může svítit úplně jinou barvou. Ale také umí svítit úplně bílou což také každý neumí. Tady už vidíte vše, co dneska budeme potřebovat. My budeme používat šídlo, na které budete mít taky odkaz v popisu videa, ale samozřejmě se dá koupit v krámě, kde prodávají šicí potřeby. Ale my už jdeme na samotnou instalaci těch hvězd. Jako první krok, tak si těch 400 vláken roztřiďte na čtyři stejné části a po celé délce tak se stáhněte stahovací páskou. Teďka tak si vezmete jeden pramen z těch čtyřech a do jedné čtvrtiny budete instalovat ty hvězdy. Tady tím docílíte toho, že se vám ty vlákna nezamotají a celá instalace tak bude daleko jednodušší. Vidíte, že ta instalace je poměrně rychlá, ale samozřejmě to nějaký čas zabere, když těch vláken máme 400. Ty díry tak vyšly dělat vrtačkou, ovšem pouze v tom případě, kdy nemáte textilní stropnici. Pokud máte stropnici textilní, což je většina stropnic, kterou najdete v autě, a začali byste to vrtat vrtákem, tak tu látku ten vrták chytne a roztrhá A pak tak se vám tam udělají takové velké nevzhledné díry. To se vám ale s tím šídlem stát nemůže. A také tak nemusíte tahat vrtačku a ta instalace je daleko jednodušší. Pouze to bodnete do té stropnice. Pak také jednu za čas si vemte tavnou pistoli a zalopte si ty vlákna. Já jsem to dělal většinou po nějakých 15 až 20 vláknech. Protože postupem času tak byste se v těch vláknech ztráceli a nemuseli byste zalepit úplně všechny. Jak vidíte, tak já mám ty lepidla do té tabné pistole barevné. To ale nemá žádný speciální důvod, i když byly ty barevné o něco lepší, než by byly ty průhledné, protože zkrátka jsou daleko lépe vidět. Vy si ale můžete všimnout toho, že já mám na zadní straně té stropnice tokové černé tečky. Ty černé tečky tak tam nejsou od výroby, ty jsem si tam udělal já, na úplném začátku té instalace hvězd. Vám jsem to ale na začátku neřekl. A to z toho důvodu, že byly v celku zbytečné. Já jsem je už potom také nepoužíval, prostě jsem si to dával tam, kam jsem já chtěl. To hlavně z toho důvodu, že jak jsme si to rozdělili na ty čtvrtiny, tak vy krásně vidíte, kolik vám jich ještě zbývá a kam je ještě můžete dát. A jelikož už teďka máme vlákna hotová a zalepená, tak se vrhneme na stříhání. U stříhání také je dobré použít takové kleště, které jsou nízkoprofilové. To jsou například ty, které vidíte, že používám já. Odkaz na ně také budete mít taky v popisu videa, avšak ale nejsou úplně nutná. U toho stříhání tak vy si ty hvězdy už zapněte. Abyste viděli, jak vysoko to máte stříhat, můžete na to použít například tu zásovku na těch 230V. Já jsem ty vlákna stříhal tak, že jsem ty kleště na tu stropnici pouze přiložil. Určitě jsem na ní nějak netlačil, ani jsem je nezvedal. Tím jsem docíl vlastně toho, že ty vlákna končí ve stejné výšce, jako končí ta stropnice. Proto mi ze stropnice moc nevyčuhují, neškrámnete se o ně, ale zároveň tak nejsou v ní utopené, tudíž by úplně dobře nesvítily. Až uvidíte ten výsledek a také tu samotnou cenu, za kterou jsem to já koupil a za kterou to vy můžete koupit také, tak věřím, že se vám to zalíbí úplně stejně jako mě. Já to budu dávat do každého auta. Teď tak už se ale podíváme na elektrické zapojení, které jsem použil já. Já jsem se rozhodl ten projektor zapojit na pojistku, aby jsem ho měl chráněný. Tudíž jsem šel hledat pojistku, na kterou by jsem to zapojil. Hledal jsem ji tak, že při nenastortovaném autě jsem potřeboval, aby na té pojistce bylo 0V, aby zkrátka neběžel ten projektor, pokud bude auto vypnuté. Takové pojistky jsem našel asi 3, já jsem si však vybral tu, která je nahoře, protože se mi to na ní bude dobře zapojovat. Pokud vy si vaši pojistku už najdete, tak si ji vytáhněte a změřte, kde je 12V. Tam, kde 12V není, tak tam vydáte ten váš plusový kabel. Tím docílíte toho, že ta pojistka to skutečně bude chránit. Pokud vy byste ten plusový kabel zavedli tam, kde je 14V, tak to bude před pojistkou a ta pojistka tam je úplně zbytečná. Minusový, neboli ten černý vodič, tak jsem zapojil na kostru. To jsem udělal tak, že jsem odšrouboval nějakou matičku z karosérie a pod ní tak jsem zapojil ten černý. Ten svazek těch vláken tak jsem si dovedl pomocí zadního sloupku do kufru. Tam byla i taková díra, kterou to tam šlo bez problému prostrčit. A tady v tom místě tak mám ty pojistky, tudíž už jsem to tady měl dávno připravené. Pouze jsem tam přichytil projektor, uchytil ho pomocí dvou stahovacích pásek, aby se mi nikde nehýbal a zašroboval ten svazek vláken do toho projektoru. Pokud byste vy, vy něčemu, co jsem teďka řekl, nerozuměli, tak mi určitě napište do komentářů a já se vám budu snažit poradit. Snažím se vždy odepisovat úplně každému. Tady už vidíte, jak se snažíme stropnici vložit zpět do auta. Na tady tu práci, tak vám určitě doporučuji si vzít nikoho na pomoc. Proto sami samy, tak byste to dělali opravdu hodně složitě. Jak vidíte, tak já mám sedan, tudíž to musím tam dávat s zadními dveřmi. Pokud vy máte kombík, tak to máte daleko jednodušší to do auta dát kufrem. Avšak ani těmi dveřmi to nebylo nejtěžší. Řekl bych, že to trvalo maximálně 10 minut. A to mě vede k časové náročnosti tady té úpravy. Nejdelší tak je na tom ta instalace těch hvězd. Ta mi trvala nějaké 3 hodiny intenzivní práce. To odstřihávání tak mi trvalo maximálně 20 minut a ta práce tak už byla daleko jednodušší celé elektrické zapojení a instalace toho projektoru do auta tak mi také netrvala více než 20 minut. A zpětná montáž stropnice do auta mi trvalo cca hodinu a půl. A tady už vidíte, jak vypadá můj výsledek. Já jsem s ním extrémně spokojený. Celý projektor tak můžete ovládat buďto tady tím ovladačem, který je dost dobrý a rozhodně s ním nemusíte nijak mířit na ten projektor. A nebo tak má také takovouhle aplikaci, která se jmenuje LED Lamp je na Android i iPhone a samozřejmě také bezplatná. V té aplikaci mi však nepřijdou, že jsou nějaké přidané funkce. V podstatě všechno, co uděláte v té aplikaci, uděláte i na tom ovladači. Zároveň tak projektor má nějaký svůj integrovaný mikrofon, tudíž reaguje na hudbu. Tím pádem tak vy, když si zapnete ten režim, tak ten projektor se vám bude snažit blikat do hudby a také to nevypadá vůbec špatně. Ale teďka tak už se vrhneme na to, nakolik mě to celé vyšlo celá tady ta sada s tím projektorem tak mě vyšla na 1341 korun. V tom poštovné bylo samozřejmě zadarmo a přišlo mi to za nějakých 6 dní. A tohle co tak byl pro mě vlastně úplně jediný výdaj. Zbytek věcí taky já jsem měl doma. Pokud vy byste je ale doma neměli, tak to jsou všechno 50 korunové položky. Jak už ty kleště, které máte taky v popisu videa za cca 50 korun, tak to šídlo, které taky nestojí více než 50 korun. Ty hvězdy tak jsou vidět krásně i přes den, samozřejmě v noci, tak to je úplně o ničem jiným. A tady to tak bude všechno pro dnešní video a zatím ahoj.